Dnešní večerní koncert v Muzeu barokních soch je závěrečným koncertem Mezinárodního festivalu akademických sborů Festa Academica, který se koná vždycky jednou za dva roky právě v okruhu 17. listopadu, abychom si připomněli jednak výročí 17. listopad 1939 a pak samozřejmě listopad 1989, který nám přinesl výrazné společenské změny, a protože toto hnutí víceméně vzniklo na akademické půdě, tak proto právě se takto spojujeme se sbory a vytváříme takovýto festival, který je nesoutěžní a jeho hlavním posláním je radost ze zpívání. A uslyšíme tři sbory, jednak vlastně hostící sbor, těch dvou dalších je to Vysokoškolský umělecký soubor Pardubice, který přednese výběr duchovního repertoáru, potom sbor z Bratislavy, akademický sbor z Bratislavy, a v závěru koncertu vystoupí dívčí pěvecký sbor Pedagogické fakulty Plzeňské univerzity. A celý ten koncert se ponese určitě v takovém radostném sborovém duchu. Oh!
song.